Takže dobrý večer znovu od mého nepravidelného seriálu o Commodoru 64. Dnes se podíváme na jeden konkrétní dotaz od kolegy ze skupiny 8-bitové počítače, který se ptal, jak pracovat s kazeťákem. Já jsem si tady mezi tím připravil takovou jednu vychytávku, a to, že jsem z SD karty si nahrál jeden programek a ten jsem pak uložil na kartu, teda na kazetu. Udělal jsem to následujícím způsobem. Klasicky z SD karty, tak jak jsem ukazoval ve videu o Epic Fast Load, jsem načetl program pomocí příkazu lomítko a byla to huslinka centipede.prg a tím jsem si krásně program načetl a ukládám ho jednoduchým způsobem příkazem save a název souboru v uvozovkách, a enter. Když teďka zmáčknu enter, tak mě počítač vyzve k tomu, abych zmáčknul record and play na kazetě. Nicméně to už jsem udělal, nahrávalo se to relativně dlouho, prostě je to kazeta, takže to dělat teďka nebudu. To hezky vypneme, ale ukážeme si, jak to teďka z té kazety dostaneme ven. Funguje to samozřejmě bez fast loaderu, bez všeho připojeného. Já tady mám teda připojení obě dvě ty věci, ale ten příkaz je jednoduchý, stejně jako jsme pomocí save a název souboru ten program ukládali na kazetu, tak pomocí load, v uvozovkách, název souboru a ho z kazety taky dostaneme ven. Takže load, uvozovky, centipede, uvozovky, enter. Press play on tape, mačkám play a už to běží a poběží to pěkných pár minut. V průběhu nahrávání se nám to na chviličku zastaví, řekne to, že nám to ten soubor našlo, pokud to samozřejmě našlo, a pokračuje v nahrávání dál. Tak, je to tady. Program se nám konečně natáhnul. Na obrazovce to počítač indikuje pod tou hláškou searching for název souboru, found název souboru, hláškou ready. Takže teď už můžeme normálně ten program z té kazety spustit. Takže schválně dáme run, return a je to tam. Máme housenku.